Jdeme. Dobrý večer, přátelé. 21. hodina a na Xaver Live, jako každou neděli večer, je hotel, je vlastně co host, znáte to. A naším dnešním hostem je pan Ivan Chadima. Dobrý večer. Dobrý večer. Kdyby někdo nevěděl, ale já jsem věděl, že to o vás hodně po internetu, pane Chadimo. Pan Chadima je velmi slavný, světově slavný hotelier. A je to potřeba říct, protože málo kdo si sahnul na takové věci v životě jako vy. Setkal se s tolika zajímavými lidmi. Vy jste pracoval, pokud to budu říkat dobře, tak v Praze v Alcronu. Ano. Poté jste byl v Torontu. Pak jsem byl chvíli Montreal. V Německu. A po cestě do Kanady vlastně jsem byl ještě v Norimberku, kde jsem pracoval. V Cunštube jsem si vydělával na cestu. Tak jenom řekneme tu osobu, pak to vezmeme všechno po pořadě. Takže potom byl... Pak Montreal. Montreal, Ottawa. Pak Montreal, Toronto, Toronto, Ottawa, Ottawa, Toronto a pak New York City. A pak jste se po revoluci vrátil. Po revoluci vrátil v roce vlastně... 90 jsem už vlastně tady začal zlobit. Řekneme pro jistotu, kdyby nikdo nevěděl, vy jste vedl některé nejslavnější hotely světa. K tomu jo, mám spoustu dotazů. Mm-hmm. Tak vezmeme to po pořadě. Vy jste vystudoval v Mariánských Lázních tehdejší slavnou hotelovou školu. Mm-hmm. Tam také můj tatínek studoval. A teď nevím, jestli dřív nebo později. Já myslím, že později. 44. ročník. My jsme byli vlastně první čtyřletý ročník, který vyšel vlastně z této školy. On byl asi, on je který? 44. No tak byl po 4 roky později. No teoreticky tam nebyl. Jste se mohli. No, to bylo na 4 roky. To už jsem byl pryč. Já vím, že on tam studoval s panem Hlinkou, což je člověk, který ho samozřejmě znám. Bývalý šéf pražského Interkontinentálu. A jo, byl to je šikovný. Takže hotelovka, potom hotelovka, Alcron. Potom Alcron. V Alcronu jsem občas někam vyjel, dokonce jsem byl v Montrealu. Jezdívali jsme na veletrhy do Lipska, jezdívali jsme na nějaký takový show po zemích zpřátelených, jako Maďarsko, Slovensko, všechny tyhle místa. Ale jinak vlastně jenom Alcron, do toho roku 68. Když jsem se rozhodl, že tedy odjedu. Byla tam ještě jedna zajímavost a to, že jsem se dostal do takového výběru lidí, kteří byli určený do takového vlastně institutu Čedoku, který měl vychovat novou generaci ředitelů pro naše hotely, protože v té době, když já jsem byl v Alcronu a všude, tak tam byly takový ty zasloužilý kádry, který pomaloučku taky stárly, takže Čedok si tenkrát uvědomil, že by si měl vychovat novou generaci ředitelů. Chodil jsem do toho jeden rok, no ale bylo to přerušený právě rokem 68, když přijeli přátelé a já jsem odjel, takže jsem vlastně to studium přerušil po jednom roce, byla to úžasná škola, musím říct, neskutečně dobrá. Dokonce jsem se tam i velice, nejenom naučil, ale hlavně jsem se dobře učil, což předtím tak dobrý nebyl. Já jsem čekal, že řeknete, hlavně jsem se tam zamiloval. Ne, to ne. No, takže počkejte, a vy jste utekl, to jsme si tady říkali před vysíláním, a to mě přijde velká zajímavost. Okupanti přijeli v úterý, 21. srpna 68. Ano. A vy jste utekl v neděli? Neděli, no. Já jsem ještě... Neříkejte, že jste to už neměl v hlavě? Takhle, opravdu ne, protože ono, opravdu to jaro bylo úžasný tady. Ten těch půl roku, co jsem tady byl, po tom, co jsem se vrátil z Montrealu vlastně, tak to byla taková jako opravdu doba naděje a všechno jsem si myslel, že bude v pořádku. Můj tatínek byl trošičku skeptičtější, ten říkal, no to nevydrží samozřejmě, že, protože měl více zkušeností než já. My jsme si to všichni přáli, nedopadlo to dobře. No a já jsem hned nějak asi třetí den, vlastně úterý, středa, ve čtvrtek jsem si šel pro výjezdní doložku na policii dolů do města a Bartolomějský. No, tatínek mi říkal, oblíkni se teple, jedeš rovnou na Sibiř. No, ale dopadlo to dobře, tam všichni byli velice kooperativní a hodní a slušní a to, takže jsem dostal výjezdní doložku, dostal jsem dokonce i povolení z vojenské správy, že můžu odjet a
Rakušani dávali víza úplně jako na běžícím páse. Tak jsem odjel ještě s jedným přítelem, který tady měl zastoupení SAS, Scandinavian Airline System, a ten slíbil mýmu otci, že se mnou pojede svým autem a že aspoň mu tedy řekne, že jsem se dostal ven a že všechno je v pořádku, což se stalo. Přijel jsem do Vídně. A do Vídně jste? Do Vídně jsem jel napřed. Takže vy jste musel být nějakou dobu v tom Traiskirchenu, nebo jak se to jmenovalo? Ne, já jsem byl ve Vídni velice krátce. To je povídání tak asi na 3 hodiny. To je trošku složitý, ale já jsem měl, naštěstí jsem měl nějaký přátelé ve Vídni, který tam pro mě vlastně zrezervovali hotel, byl jsem tam asi 4 dny. Oni přijeli, pak jsem jel do Salzburku, ze Salzburku jsem jel za mojí matkou, která v té době už žila v Německu v Erlangenu se svým druhým manželem, který tam dělal tenisového trenéra v Erlangenu. Jo, takhle. Jara Bečka, Jaroslav Bečka, on byl, Jaromír Bečka, on byl velice dobrý tenista. A tenkrát spousta těch českých tenistů vyjel ven a učili celý svět tenis. Lucembursko, Francie, všude byli. A takže jsem jel vlastně za ní. A rozhodl jsem si, že pojedu do Kanady, nicméně jsem si chtěl vydělat na lístky, na letenky. Dostal jsem víza už od Kanaďanů a odletěl jsem do Kanady až v lednu vlastně příštího roku. Řekněte mi, jak je dlouhá nebo krátká cesta k tomu, když se dostanete do Kanady, se stát ředitelem hotelu? No, představuji si to tak, že tam si vás nepřijmou jako ředitele. Ne, já jsem začínal jsem jako číšník. Je to, vždycky to chvilku trvá. Musím říct, že už to bylo po druhý, tak se ten cyklus se trošku zrychlil, musím říct, protože už jsem měl trošku zkušeností. A musím říct, že Alcron byla úžasná škola. Tenkrát v Alcronu bylo spousta lidí, kteří ještě jako zažili časy první republiky a takový ty opravdický profesionálové, kuchaři, číšníci, ředitelé, kteří opravdu něco uměli a od těch lidí se člověk fakt naučil, i když to nebyli všechny hodný kluci, to jako byli, půlka jich byla v STB a ta druhá byla v komunistické straně, ale profesi uměli. Takže bylo dobrý, se tam se fakt člověku naučil. Dobře, a bylo, tak jste číšník teď v Torontu. Teď jsem číšník v Německu napřed, protože jsem vlastně asi půl roku byl ještě v Německu, tam jsem si došel normálně na pracovní úřad a hned jsem dostal nabídky v nějakých hospodách, kde jsem jmenoval se to Zunftstube u Christkindlmarktu. Frau Gertheiser byla Pechterin. Bylo to hrozně zajímavý, hezký. Vrchního číšníka tam dělal český Němec, který když říkal Aber bei uns, tak myslel jako u nás v Česku. Bylo to docela roztomilý. A vydělával jsem tam hrozně moc peněz jako na to, co jsem byl zvyklý. No a hlavně jsem si teda nemusel půjčovat na cestu do Kanady. No. Takže v lednu jsem odletěl do Kanady. A musíme to prokládat, teda nemusíme, ale chceme. Dotazama od našich diváků. A alespoň právo první noci pro dnešek má Zdeněk Makovský a ptá se na toto, pane Chadimo. Dobrý večer, mám otázku, co se vám stalo ve vaší profesi natolik vtipného a veselého, že si to i po letech pamatujete nebo si vzpomenete, píše. Děkuji, pane Zdeněk. Mám jednu historku, kterou dost často opakuju a musím říct, že je opravdu docela vtipná. Že úspěšná. Ale není úplně krátká. Dělal jsem generálního ředitele Ritz-Carltonu v New Yorku a my jsme tam střídali vždycky o víkendech, kdo tam bude jako služba, že? Tak ten víkend jsem měl službu a z recepce mě volá jeden můj kluk tam odsaď a říká, pane Chadima, máme problém. Kníže Metternich, který u nás bydlel, tady na rohu ho nějaký holky obstoupily, tam byla taková, tam se trošičku obchodovalo s bílým masem a obstoupili ho, no a když odstoupili od něj, tak neměl hodinky, neměl peněženku, neměl cashier's check na 20 000 dolarů a to, a tak teď přišel do hotelu a chce, aby jsme zavolali policii, tak já jsem mu řekl, aby ho přivedl nahoru, byl to takový elegantní pán v to jídovém sáčku a to tam seděl a
No a já jsem volal na náš precinct, na policii. A tam se mi ozval nějaký sergeant. Já mu říkám, co se stalo, vykládám mu to, říkám mu, že jsem generální ředitel teda Ritz-Carltonu, a on říká ano, a co se stalo, a já říkám, no, tady jednoho našeho hosta, a on říká, jaké jméno, in English se to říká alleged victim, toho, co se mu to jako mělo stát. A já říkám, kníže Metternich, a teď na té druhé straně bylo chvilku ticho, a pak se z té druhé strany ozvalo, and my name, you fucking bastard, is John Fitzgerald Kennedy, and he hung up on me. Protože si myslel, že jsem si dělal legraci. Takže jsem mu volal znovu a říkám, zavolejte zpátky, tak on zavolal teda, no, tak jsme se domluvili. A pak tam poslali takového detektiva, který tam toho pana knížete zpovídal, který vypadal, jak já nevím, jestli jste viděl French Connection film. Gene Hackmana, takovým tralaláčku v polyesterových kalhotek vedle tohohle elegána. Bylo mu jasný, že panu knížeti se to chviličku líbilo, když ty holky jako se tam okolo něj vrtěly, no a pak to dopadlo, jak to dopadlo. Tak mu vysvětlili, že to ani hledat nebudou, že už je to všecko stejně pryč. Tak, pane Chadimo, pojďme teď skočit rovnou do toho New Yorku asi. No, protože to musela být nejzajímavější část té vaší kariéry. Hotel Plaza. Já jsem byl v trošku levnějších hotelech napřed, protože jsem byl v Le Chateau Champlain, což byl velice dobrý hotel. Pak jsem přestoupil do Ramada Inn, protože tam mě tenkrát zlákal pan Karel Šroubek, který byl vlastně syn slavného pana Šroubka, který tam dělal ředitele, a zrovna v té době ten hotel, který on řídil, tak byl prodaný firmě Ramada Inn. A on byl mým hostem v tom Chateau Champlain. Takže jsme se seznámili, no a on mě zlákal, že jsem šel k němu dělat vlastně takovýho trošku většího ředitele, než jsem dělal v tom Chateau Champlain. A byla to úžasná škola, jednak on byl strašně moudrý a slušný pán, takový můj mentor. No a hlavně mi nechal všecko dělat. Já jsem s ním otevřel asi 6 hotelů a dělal jsem je jako z gruntu celý, jsem to stavěl, zařizoval, najímal lidi, jako neuvěřitelná praxe to byla. No a potom on zemřel na neštěstí ošklivě na rakovinu, a já jsem v té době se dověděl, že moje sestra Karla a Honza Tříska chtějí emigrovat. To jsme ještě neřekli, že pan Tříska byl můj švagr. Byl váš švagr, jasně, tak to. No, ale víme o tom. Víme o tom. No a oni tak mi poslali zprávu, že budou emigrovat. Já jsem potřeboval někde zakotvit, abych měl nějaký místo, kde se o ně budu moct nějakou dobu starat. Že? A měl jsem nabídku tenkrát od Ramady, abych se přestěhoval do Phoenixu na nějakou vyšší pozici. A zároveň jsem dostal nabídku od Four Seasons hotelu v Kanadě. A tak jsem akceptoval tu nabídku v Kanadě, protože jsem to prostředí znal a protože by to pro mě bylo snažší o tamtať se starat o Karlu a její děti a o Honzu. Takže jsem zůstal v Kanadě, řídil jsem hotel v Ottawě, Four Seasons Hotel, a potom jsem přešel asi za rok na to, jsem přešel do Toronto a dělal jsem Four Seasons Hotel v Toronto. Mm-hmm. To byla taková jako docela strmá kariéra, protože to jsem si moc přál, zvlášť tenhle hotel, který předtím byl Hyatt, a tak jsem si vždycky říkal, že bych ho chtěl jednoho dne řídit, no a osud to dal. Do Plazy vás najímali už jako ředitele? Jo, jistě. Tam už jste dostal jako. Jo, no. Víte co, já jsem do New Yorku jsem odjel z Four Seasons hotelu na nabídku nějakého Johna Colemana, který ten hotel zrovna renovoval, bylo to na Center Park South. Já jsem byl zrovna na návštěvě u Ivana Lendla. Byl jsem na nějaký rehabilitaci, protože jsem měl nějakou operaci štítní žlázy, a tenhle ten pán mi tam u něj našel. A udělali jsme si schůzku ve městě, Ivánek jel se mnou, že si tam dáme večeři. No a on mi řekl, že bych chtěl, abych pro něj pracoval. Já jsem říkal, hele, já jsem šťastný ve Four Seasons, takže asi ne.
A on říkal, tak se vraťte do Toronta a napište si, za jakých podmínek byste ke mně šel. A jak se to dělá toto? Tak jsem si napsal podmínky, když jsem to diktoval mému právníkovi, tak ten říkal, ty to nechceš, veď tu práci. Já jsem říkal, ani ne, člověče, já jsem tady docela rád. A on říkal, no neboj, tohle on ti nemůže dát, to je prostě nesmysl, že jo, přestupný a takovýhle byt mi měl koupit. A no prostě neslušný podmínky, musím říct. No a poslal jsem mu to a přišel mi tenkrát, to chodili ještě takový ty telexy, takový ten, ta šňůrka, tak mi tam přišlo money is on the way, welcome to the company. Yes. Takže jsem si stěhoval do New Yorku, už to nešlo jinak. Řekl jsem panu Sharpovi, který byl majitel a ředitel vlastně Four Seasons, tak když jsem mu ukázal tu nabídku, jak říkal, tohle já ti nikdy nedám, a kdyby si se potřeboval vrátit, tak dej vědět, říkal. Tak jsem odjel do New Yorku. No a New York byl úžasný, já jsem tam strávil 10 let a to byly super léta. Je potřeba říct, že ten hotel Plaza je v těsné blízkosti OSM. To je přes ulici prakticky. Přes ulici. Já jsem byl napřed v tom Ritzu, v Ritzu jsem byl 2,5 roku a pak jsem z Ritzu odešel právě do tohohle United Nations Plaza hotelu, kde jsem byl. No a když je zasedání OSM, tak tam jsou všichni ti pohlaváři celý svět. Tam se sejdou. My jsme měli v hotelu, jsme měli běžně tak někde od 50 do 65 šéfů, buď to ministerstev zahraničí, nebo hlav států, nebo jako i králů a já nevím, co všechno. To mě prezidentů. Vy jste ředitel hotelu v tu chvíli. Ano. Máte tam 10 prezidentů zahrázce. No a oni tam byli i najednou, jako, jo, protože to bylo to. To je jasný, když je třeba valný zasedání. Když je valný shromáždění. Valný shromáždění. No. Teď se tam míchají ty ochranky. Já jsem byl vždycky udivený, že se vzájemně nepostříleli. Teda všichni jsme měli takový malý odznáčky takhle někde. Jako jenom si nasadíte tady sem, to bych rastil. Měli jsme takový malý odznáčky na klopě všichni, kdo nám vždycky ráno rozdali takových, aby to bylo všechno každému jasný. Musím říct, že byli taky jsme měli takový malý incidenty, když byla Falklandská válka Anglie. Falklandy, tak zrovna Angličani a Argentinci bydleli na stejném patře, jako tradičně. No tak jsme museli trošku organizovat výtahy, aby se nepotkávali chlapci. To mi řekněte, vy sedíte takový v kanceláři jako ředitel a říkáte si, co se teď v tom hotelu děje. Teď jsou tady jenom kolik tam bylo ozbrojených lidí v tu chvíli? No prakticky, byli tam mimo nějakého Lucemburska a takovýchhle míst, všichni měli ochranky, jako každý měl ochranku. Jsem se toho nebál. Američani měli ochranku, to byla normální armáda. No kdyby se něco strhlo. George Shultz byl tenkrát Secretary of State. Takhle, nestrhlo se, oni jako opravdu jsou ty lidi velice dobře vycvičení. Koordinuje to všechno ještě zase americká jako ochranka, že, nebo vlastně bezpečnostní složky. A přijde na to, kdo to je, když to prezident, tak je to vlastně Secret Service, oni to mají tak jako rozdělený. A musím říct, že to bylo úžasně vzrušující pro mě, pro člověka z České republiky nebo z Československa tenkrát. Já ještě do dneška, když jedu přes hranice, tak mám takový pocit, že dělám něco nelegálního, takže když jsem tam měl tu příležitost, se tam prakticky setkat s celým světem a vlastně jsem je všechny vítal, že já jsem tam musel být u dveří a vhodil jsem je do těch svých pokojíčků a byla to nádherná doba a úžasní lidi tam byli někteří. A taky tam byli nějaký pěkný lumpové teda. No. Jasně, k tomu se ještě dostaneme. Vít Vojtěch nám posílá donaty, díky za to a ptá se, jaká je noční můra ředitele hotelu, to by mě taky zajímalo. A ještě dotaz k tomu, jak hodnotíte úroveň a kvalitu českých 5 hvězdičkových hotelů? Noční můra v tomhle hotelu byla, že náš hotel začínal na 28. patře a pokračoval do patra 38. Takže výtahy se zastavili až poprvé v 28. patře. No a když byl General Assembly a někdo spustil, možná i na schvál, anebo nějakou náhodou třeba fire alarm, tak jsme museli hotel evakuovat a tyhle ty chudáci běželi z toho 28. patra po schodech dolů. To je nightmare, teda to vám můžu říct. Nebyli rádi samozřejmě, no, ale co se dalo dělat, že? S těma svýma ochrankama, to jako s tím nic neudělat. A to, se, to, tam stalo, to se reálně stalo? Že to se stalo asi za tu dobu, co já tam byl těch 6 let skoro,
tak se to stalo asi 3x nebo 4x, že jsme museli evakuovat vlastně všechny patra. No to jsou opravdu jako jenom ta koordinace toho všeho je opravdu teda o život. Jo. Katka píše, dobrý večer, díky moc za skvělého hosta. Chtěla bych se zeptat, proč pan Chadima odmítnul nabídku Donalda Trumpa? To je dlouhý příběh, víte. To je, takovou nabídku jsem měl. On tenkrát chtěl, abych šel dělat do Atlantic City ředitele jeho hotelů, který byly u těch kasín. Já jsem neměl mít nic společného s kasínama. Abych se přiznal, tak já nejsem úplně jaksi jako příznivcem hazardu, to možná vám bude vadit. Ne, já to o vás vím, Já tohle to skutečně jako mám takový pocit, že když to dělají lidi, kteří vědí, co dělají, tak je to fajn, ale já jsem tam v tom Atlantic City viděl ty chudáky penzisty s těma punčochama plnýma kvotru, jak tam utrácejí prostě svoji penzi a jezdí domů smutný, tak jako nebylo to prostředí, které mě nějakým způsobem oslovilo. Nabídka byla úžasná, neskutečně štědrá, ale musím říct, že to prostředí těch kasín, a ještě v té době, ono už dneska je to taky jinak, já si myslím, že to Las Vegas už je dneska daleko kultivovanější, než ta doba byla tenkrát. No a dostal jsem nabídku. Mluvil jste s ním? Jo, jistě, samozřejmě, ano. A jaký on je člověk? Já, on byl v té době strašně přátelský, já jsem se znal velice dobře s Ivankou, protože jsem znal ještě z Montrealu vlastně, když jsem se s ní sešel, to ještě nebyla s Donaldem. Pak jsem několikrát u něj byl na US Open, jsme seděli v jeho loži na tenise, když Ivánek hrával, nebo jsem seděl u Ivanka v loži. Jako on byl velice, velice fajn. My měli jednu fobii, to mě na to mi upozornila Ivanka, říkala, prosím tě, on když podá ruku, jak si půjde umejt. Jo. Já jsem říkal, jako... Fakt jo? Jo. A nechápu, jak pak mohl kandidovat na prezidenta, protože těch rukou musel podat jako tisíce, že? Tak možná se z tohohle vyléčil. Jo, ještě mi říkala, prosím tě, jak jemu neříkej, že jsi měl rakovinu. Já jsem říkal, no ale to není nakažlivý. On říká, no to on neví. Takže nabídku jsem dostal. Ale je to šarmantní člověk. Jako jo. Jo, on má kouzlo, on je neuvěřitelně sebevědomý takový. On ještě tenkrát nebyl tak, jako, nebyl ještě tak důležitý, nebyl ještě ani tak bohatý, jako byl později. Ta jeho kariéra tenkrát začínala. On tenkrát bydlel na Central Park South vedle hotelu Pierre, měli dvě ložnice, měli už dvě děti, služka bydlela jinde, jo, jako, takže to nebylo tak jako úplně ještě tam, kde je dneska, nebo kde byl později. Teda když služka bydlí jinde, tak to je známka toho, že to ještě není tak high, jako... No, tak jako měl malej byt relativně na to, co je dneska, pak že? Tenkrát ještě. Služka jinde, zahradník jinde. Tak to když zahradníka neměli ještě. No, ale vyrost, jako on potom opravdu se stal velkým s Ivanou šéfem. Jste se viděl po té, co se stal prezidentem třeba? Od té doby ne, já jsem ji viděl naposled v Praze, to tady byla tenkrát na návštěvě. Myslím, že to byla na pozvání nějakého designera Lafita, je to možný? Postman Lafita, tak, no. Jo. Tak to tady byla a tak věk žádnému z nás nepřidá na kráse, jí teda vůbec ne, protože mám takový pocit, že ten chirurg, který ho použil, aby jí měl vrátit peníze. To fakt nebylo hezký. Dobře, tak ale to... No, ale, je to tak. Ale je to... Ale ona byla hrozně krásná, hrozně milá holka, když já jsem se s ní seznámil. A když jsme chodili na hot dogy do Central Park s kočárkem. Jo, byla bezvadná. A já jsem s kočárkem, tomu... který už měla dítě s Donaldem. Ano, ano. Takže měla dítě s Donaldem. Jo, vy jste asistoval už u kočárku. U kočárku, tlačil jsem kočár. Kupoval jsem hot dogy. To je tak hezký, když vy mluvíte o panu Lendlovi a mluvíte o něm jako o Ivánkovi. Jo. Vy jste tak jako nablízko s Ivanem Lendlem? Já jsem se s ním znal hodně dobře. No. Trávil jsem u něj víkendy. Vlastně, když jsem tenkrát akceptoval, nebo když jsme se šli podívat na ten Ritz-Carlton, jo, tak to jsem zrovna u něj byl asi 14 dní. Jsem tam byl jako schovaný a rekonvalesoval jsem po té operaci. Často jsme se vídali. Jo. A jste v kontaktu ještě? Jo, jistě, samozřejmě. No. On
Už on, byl, on dokonce měl jednu dobu domeček tam, co jsem si koupil já dům na Floridě. To je kousíček od Boletieriho tenisové akademie, dneska se to jmenuje IMG. To je to Sarasota, jak je? Ne, to je Bradenton se to jmenuje, jo. Ale je to u Sarasoty, je to na západním pobřeží, na Mexickém zálivu. Když jsme u pana Lendla, mě dost leží v hlavě, proč on tady nikdy pořádně nebyl po revoluci? Ivánek má 5 dcer s krásnou Vezmu Samantou. 5 dcer a letím. No, ale tak dcery každá už taky trošku dospěla, jedna jezdí na koních, druhá hrála tenis, třetí hraje golf. Už jsou i vdaný některý, jako on, ten jeho život je tam. A ta jeho žena je Američanka. Je to už prostě, to je jako moje sestra, to je taky ta už, ta má 2 dcery. Ta už se taky nevrátí do Česka. Já jsem měl tu volnost, že jsem tam vlastně neměl žádný, jakhle byl jsem tam ženatý, to jsem se rozvedl, ale neměl jsem děti, neměl jsem tam žádný, když se ten rok 90 překulil, tak jsem měl velkou chuť se vrátit. Vaše sestra žije v LA? V LA, ano. A já nevím, jestli je to pravda, já jsem tam jednou jel autem po LA a jel s náma jistý novinář, který říkal, zajďte tady takhle bokem do této ulice a tady bydlí Tříska, nebo bydlel. A on to je takový domeček, jako na spadnutí. Já jsem měl pocit, že filmová hvězda má vilu v Beverly Hills nebo něco. Vlastně oni měli pronajatý dům, ale nebyla to chaloupka strýčka Toma, byla to moc hezký dům. To, bylo to co jsem viděl já, tak možná to bylo. No, možná si to vymyslel. Mimochodem... Ne, bydleli vždycky poměrně hezky. Ten první byt, co měli, nebyl nějak zvláštní, ale potom, když už jako on začal trošku víc pracovat, tak měli moc hezký dům. A byl on tam úspěšný herec? On za díky vlastně Milošovi Formanovi a díky Milošovýmu agentovi, panu Lancovi, kterýho já jsem znal z New Yorku, což byl úžasný pán, takový starší, který měl Jack Nicholsona a Sophie Loren a takovýhle lidi, tak díky tomu Honza se vlastně dostal tam do těch jejich unií, takových těch odborů, který vlastně potřebujete na to, aby vůbec vám mohli práci dát. Že? No a jakmile se do toho dostal, on teda nikdy nehrál žádný hlavní role, ale hrál rumunský doktory, ruský špiony, hrál kde co a byl poměrně dost často obsazovaný. A řekl bych, že ta jeho kariéra nebyla nějaká závratná, ale jako velice taková, jako řekl bych, úspěšná. Nebyl nikdy úplně bez práce. On taky dělal hodně divadla. On ještě pořád i v té Americe dělal Minneapolis, to je jediná vlastně stálá scéna americká. Tak tam byl asi 2 roky, pak se přestěhoval do LA, protože ten jeho agent říkal, že ho nemůže z Minneapolis lítat do LA na castingy, takže se přestěhovali tam. Ale on pořád pracoval a on byl vždycky úžasně pilnej, takže vždycky jako vydělával velice slušný peníze. A jaký máte vysvětlení pro tu jeho smrt? Byla to sebevražda nebo nešťastná? Nebyla to sebevražda, ne? Byla to nešťastná náhoda, ale on tomu trošku pomohl. On přiletěl zrovna z Ameriky na business klásem a myslím si, že měl trošku upyto a chtěl se projít na ten most, kam on vždycky chodíval, tam nějaký soše, tam si prej vylez na to zábradlí, tam dokonce z toho spisu policejního, tam byli dokonce lidi, kteří ho poznali a povídali si s ním a to jak se blbě otočil, prohmát a spadnul. No. A on spadnul nešťastně na to, na takový ten obrubník, který je okolo toho pilíře a no a měl to vlastně za sebou, bylo špatný. Tak Terezo, posluchačka, Tereza nám posílá $50. Ani ne tak nám jako mě, pane Chadimo, aby bylo jasno. Děkujeme. Terezo, díky videu vše venku a zdravím moc na dálku do Las Vegas. Tereza je totiž z Las Vegas naše divačka a jak jsem tam teď byl, tak jsem se s ní potkali, s jejím manželem a to jiná kapitola. Mluvil jsem o tom v pátek na streamu. Tak prosím, Eva Srbová píše, dobrý večer pánové, pane Chadimo, tehdy jste utekl před totalitou nad vládou ruskou, že? Nebude brzy čas utéct před nadvládou EU, tedy Německa? Znáte svět, jak vidíte budoucnost západní Evropy?
Tady si nabíháme na dlouhou odpověď, pane Chadimu, že? No, jako asi na to máme každý svůj názor. Musím se přiznat, že někdy mám pocit, že západní Evropa páchá sebevraždu. Není to jenom imigrace, je to taková celková, jako ta liberální politika, která zachází tak daleko, že už jaksi skoro bojuje proti přírodě. A já mám pocit, že tohle se nám zatraceně vymstí. I ta ekologie, kterou oni opravdu hystericky prostě jako propagujou a všechno nepovede k dobrým koncům. Já tohle to nevidím. Problém se světem je, že dneska už i ta Amerika je v tomhletom prakticky stejná. Kanada s panem mladým Trudeauem, tak to je nemlich to samý. Ono už není prakticky kam utéct, takže jako... No ale v tomto ohledu zaplať pánbu za Trumpa, ne? No já si myslím, že za Trumpa já jsem velmi vděčný, teda já jsem opravdu si především nepřál, aby vyhrála paní Clintonová, protože si myslím, že to byla pomstychtivá zlá paní, která by asi už bývala nějakou velký průšvih udělala. A ona byla přece ta, která jaksi byla za tím arabským jarem a všema těma věcma, který se za vývozem demokracie do těch feudálních států tam. Já jako v tomhle tom jsem velice skeptický a myslím si, že to byla neskutečná hloupost. Dneska by si tam asi ty diktátory všichni přáli zpátky po tom bordelu, co tam je teďkon. Nevím. A musím vám říct, že jsem byl letos, jsme byli se synem a s přáteli na dovolený v Rusku. Je to možná špatně, že to teď říkám v této souvislosti, ale já jsem byl teda neskutečně mile překvapený, jednak neuvěřitelným stavem. No to ještě v Rusku je strašně široký pojem. Jo. No, Petrohrad a jeli jo, to jsme... to je něco jiného. Petrohrad a jeli jsme lodí do Moskvy vlastně, to je taková hezká cesta. Jsme stavěli v nějakých malých takových jako lokalitách, klášterech, kostelech a takových vesničkách, takových trošku skanzenech. No a pak v Moskvě. A já jsem v Moskvě byl asi před 18 lety naposled, kdy jsem dělal nějaký projekt v Karlových Varech pro jednu ruskou společnost. A to teda ještě nebylo jako zrovna moc krásný. A tentokrát musím říct, že jsem byl neskutečně mile překvapený. Všude bylo čisto, žádný grafity, podchodech nebylo načuráno. To teda, potom jsem byl hned na to nějak asi týden v Mnichově a musím vám říct, že to teda je úplně něco jiného. To je prostě příšerný. Mm-hmm. Špína, Bubákov, jako hrůza. A jako nechápu, proč se to děje. Proč to takhle je tam. Já jako, že se tomu nikdo ani nepostaví. Že nikdo to prostě nechápete? Já nechápu tu hloupost těch lidí, kteří prostě si tohle to nechají jako ve svém dvorečku prostě páchat. Já si myslím, že to je cesta ke zkáze. Já si myslím, že buď to skončí tak, že to bude takový, jak je od Hulenbeka podvolení, anebo to tam jednoho dne nějakým způsobem bouchne a bude to ošklivý. No, já jako si neumím představit, že tohle to je dobrý pro západní Evropu. A mám pocit, že se trošku všichni zbláznili. No. Pojďme zpátky do New Yorku. A do té slavné doby. Ještě to musím položit otázku. Vy jste se, předpokládám, s Milošem Formanem museli alespoň potkat, pokud jste se neznali. Jistě. Jo, my jsme... Můj hotel Ritz-Carlton, kterým jsem teda začínal v New Yorku, tak byl vlastně dům hned vedle, kde Miloš Forman měl apartment. A protože se mu znali přes Karlu ještě tady odsud, tak jsme se viděli mnohokrát. Jo, byl jste u něj někdy v Connecticutu? Jednou. A byl jsem několikrát a mnohokrát u něj v bytě a on byl u mě zase v hotelu. Jsme se vídali jsme se občas nějaký hospodě, když tam byl Mirek Ondříček, jenom s kterým on točil. Mireček byl můj veliký kamarád, taky jsme spolu předsedali Slávii fotbalu, asi 7 let, on byl předseda a místo předseda.
takže jsme tam trpěli spolu. To jsme nevyhráli ani pohár tenkrát. K tomu mám zásadní dotaz. V těch všech dokumentech o Miloši Formanovi on vždycky zmiňuje takový ten hotel, kde on bydlel. Dokonce mluví o tom majiteli, že umělce tam nechával bydlet zadarmo. Ano, Chelsea hotel. Chelsea. Tam jste nikdy byl? Byl jsem. Já jsem u něj byl, to bylo ještě, když on byl opravdu, myslím si, že už měl natočený Taking Off, to byla taková jako jeho první film, který nebyl úplně nejlépe přijatý místními, protože to bylo takový trošku jako kritický k rodičovství a způsobu výchovy dětí a dětí, které utíkali z domova a tak. Ale byl tenkrát v tom Chelsea hotelu, kde podle mýho názoru byl taky jeden z těch, který jaksi využíval tu dobročinnost toho majitele, který tam tenkrát nechával spát a nebo bydlet lidi jako Warhola a já nevím, všechny možný umělce, sochaře, ale nebyli to jenom umělci výtvarní, byli to herci, byli to jako Miloš, režiséři. A většinou mu to potom buď to splatili obrazama, nebo svou další kariérou nějakou. Dneska je ten hotel předělaný celý, už takový gentrifikovaný, myslím si, že už to ztratilo to kouzlo, ale v té době to byla teda opravdu strašlivá díra. Já jsem tam za ním byl jednou, jsme měli u něj takovou menší party, tak jsme nakoupili nějaký červený víno, seděli jsme, pili jsme, došlo víno, já jsem šel dolů, ještě byla taková mexická hospoda, jsem koupil další 3 flašky, přinesu to nahoru, šel jsem do koupelny, rozsvítil jsem a takhle ta zeď se úplně hnula. A já jsem říkal, Milošku, co se... On říkal, to jsou šváby, Ivánku, toho si nevšímej, oni nemají rádi světlo. Takže takovýhle to bylo hotel. Ale šváby jsou všudy přítomný v New Yorku. Fakt jo? No, to je šváby a krysy, teda, nebo potkaní, nebo krysy vlastně. Ještě mi, pane Chadimo, vysvětlete jednu důležitou věc, která se vás týká. Já jsem, protože vás sleduju řadu let, říkal jsem si, jak je možný, že tento chlap, ten Chadima, nikdy nevedl žádný z těch slavných hotelů v Las Vegas. Kde je chyba? Kam mám zavolat? Takhle, ono taky v době, když já jsem byl v Americe a vlastně, když jsem tam začínal, tak no, Las Vegas taky začínal. Jo. Las Vegas, jaký vy znáte dneska, tak to už je opravdu úplně něco jiného, než když já tam byl poprvé. Tam bylo pár baráků, válili se tam takový ty chuchvalce, ty pouštní trávy po ulici. Prakticky pěšky se tam nedalo chodit vůbec. To bylo úplně něco jiného, než je to dneska. A nebylo to žádný velký lákadlo. Já jsem zase z toho samého důvodu, že teda ten gambling pro mě není úplně jaksi světem, který já nějakým způsobem obdivuju. A já mám rád velký města. Toronto bylo úžasný, Montreal byl úžasný, New York byl super, jako opravdu to jsem miloval. Asi jediný město, který bych býval tenkrát měnil za New York, by byl Hongkong ještě. To jsem miloval. No, taková energie tam. To bylo ještě předtím, než to byla Čína. Já jsem tam ale byl i potom, co tam už je Čína a musím říct, že to jako nestratilo nic ze své energie a určitě ne jaksi ze své důležitosti, jak teď tam mají trošku problémy taky, kde je nemají. Ale v té době to bylo úžasné město. Ještě mi řekněte, pane Chadimo, když já třeba ve Vegas procházím ty obrovské hotely, které mají třeba 3000 pokojů. Mě to fascinuje. Teda tady. Mě to taky fascinuje, ale já si říkám, jak bych to řídil. No, je to určitě něco, co bych asi se musel já naučit. Je to prostě, já jsem tam byl se sestrou a s mým synem. A přijeli jsme tam a Karla říkala, že pojede hned zpátky. Pak si to rozmyslela, že zůstává. Tak jsem volal na recepci a říkal jsem, jestli by byl tak hodný a dali by nám tam přistýlku jenom na tu jednu noc, co to ona tam byla. A šli jsme se projít. Jsme se vrátili za 2 hodiny. Přistýlka tam byla. To je hotel Caesars Palace, takže 3000 pokojů správně. A nejenom, že tam byla tam lísteček, že tedy jí dali tam, kde si myslejí, že bude nejlepší mít tu přistýlku, ale že bych hned zavolal, kdybych to chtěl někam jinam, že nám to přestěhují třeba k oknu nebo od okna.
A jestli teda ještě nemáme nějaké jiné přání, jako v 3000 hotelu reagovat na takovýhle přání takovýhle rychlostí, je úžasný. Já si myslím, že je to, jako Američani jsou dobrý manažeři, jako velice dobrý manažeři. Že když přijedete do Vegas, do hotelu, že o vás všechno vědí. Mám tak, tomu věřit? Myslím, že o vás už vědí dneska všude všechno. No. O vás už vůbec. Jasně. Ale tak jako řekněme průměrný pasant. Já si myslím, že jakmile, no tak většina hotelů, ještě i v mý jako diluviální době jsme měli už guest histories, že jo? Jsme měli jako hosty, kteří jezdili častěji, tak jsme měli jejich, jako co mají rádi, co nemají rádi, který pokoj mají rádi, jestli mají rádi víc polštářů nebo víc ručníků. To patří k profesi. No a ono se to samozřejmě posunulo dál, protože dneska díky všem komunikačním zařízením, jako člověk může tuhle tu databázi rozšířit i o další poznatky. Přesto si říkám, nikdy se mi na pokoji v Las Vegas nic nestratilo. Byl jsem tam 25krát. No, já musím říct, že ne, že by se v Americe nekradlo, to jako bych neřekl, ale pravda je, že personál většinou, pokud personál krade, většinou krade hotelů, ale nekrade tě mostů, protože to je, ne, opravdu, to je jako, no ono je to nebezpečnější, protože to musíte volat policii, tam prostě to je jako ten příklad s tím knížetem, že najednou prostě se za to musí se o to někdo starat, že při nejmenším pojišťovna. Ale když to někdo vám tam ukradne, já nevím, 10 ručníků a odnese si je domů, no tak jako to se děje, ano. A musím říct, že ale opravdu já jsem jako zkušenosti s tím, že by se hostům ztráceli věci, neměl. To já taky ne. A dokonce jsem teď, naposled, jak jsem tam byl, tak už jsem konečně přišel na to, že se tam mají té pokojské nechat třeba 5 nebo 10 dolarů. Jo, dělá se to. Dělá ani se to. Jednou si je nevzala. Ne. Ne, byl uklizený stůl, 10 takhle, dolarů tam takhle leželo. Jo, tak zase, je to, záleží na tom, jaký systém vlastně ten hotel nebo ta společnost, jakou má vlastně, jaký má pravidla v tomhle tom. Jak se to má správně udělat, když jste spokojený na hotelu? Můžete to nechat na recepci s tím, že to tam máte napsaný přímo, že je to pro pokojskou. Dobře, 10 dolarů by se mě vysmáli, ne? Ne, nevysmáli, jistě, že ne. A nebo jí to nechat na sebe v obálce, nechat jí to jako, že to je pro ní. Ona neví, jestli jste to tam nechal jenom protože jste si to vyndal z kapsy. No, ale to je takový úzus, že když se nechají na stole v pokoji peníze, nějaké takové drobné, tak je ona to prý. No, tak musím říct, že v Česku by tam nezůstali. ale není to úplně ložený. Jako je ne, když možné, pane Chadimo, že oni ty pokojské ve velkém hotelu v Americe mají příkaz. To nebrat. Pokyn, je to nebrat. Jo? Je to možný, ano. A vy, kdybyste tam napsal, že to je pro ní, tak jako ona už má důvod si to vzít. Že? Obálku, že tam třeba. No, vždycky máte obálku v hotelu nějakou. No to je pravda. No. A vy, kdybyste tam byl ředitel, tak byste vydal takový příkaz? Já jsem tohle nikdy neudělal, nevím do jaké míry. Já jsem měl vrátnýho v UN Plaza, který je tam do dneška, jmenuje se Tomas, je to černý kluk, úžasně chytrej. Vyštudoval dvě vysoké školy a stál u dveří. A byl neuvěřitelně dobrý. Jako já jsem nikdy takovýhleho kluka už nepotkal. Pamatoval si hosty 5 let zpátky, když si budete představit, že přijedete do hotelu a teď tam prostě po 3 letech přijdete a on má říká, Mr. Smith, kde jste byl? Vy jste nám byl nevěrný? Jak to je možné, že jste tady nebyl tak dlouho? 3 roky, jestli si to pamatuju dobře. No, ty lidi úplně jako šíleli štěstím, že jo? No a to bylo nevždycky, jaké popolné z ty kufry a dostal 10, že jo? Takže to jako to byl hrozně bohatý kluk. A ještě tam měl takových 5 parkovacích nebo 6 parkovacích míst, to byla jeho penze, tam to bylo za 10, jenom když tam zastavil někdo na to, když tam chtěl parkovat. Takže a
A ten, když já mu říkám, Tomasi, ty nikdy nebudeš dělat to, co jsi vyštudoval, mu říkám, pane Chadima, já se vám to stydím říct, ale já si myslím, že vydělávám o hodně víc než vy. A všechno cash, říkám, všechno cash. Fakt, takže jo, jako, to je jenom příklad, jak ty holky samozřejmě v těch pokojích takovýhle příjem nemají, ale třeba číšníci ano, jako v těch v New Yorku běžně se dává 15%. Dneska už v některých místech to mají už dokonce jako skoro povinný. To no jasně, to dokonce dává. To mají na tom jejich EET. To ještě za mý doby nebývalo, za to bylo ještě jako discretion. Takže, ale je to vždycky taky na tom, jak se to nastaví celý ten systém. Ale v mý době se nechávalo kolem 15%. Jako když to, a nebo jste musel tomu člověkovi vysvětlit, proč jste mu to tam nenechal, protože oni by se vás i zeptali. Jako to. Fakt jo? Jo, jistě. Jo. A ještě mi řekněte to, co vidím často v Americe a velmi mi to chybí v Čechách. Mm-hmm. Přijdeme tam do restaurace a tam přijde číšník nebo servírka a přijde ke stolu a řekne, já se jmenuji George a budu se o vás starat. Mm-hmm. To je tak jako milý a zajímají se, odkud jsme, jak se tam máme, jak je to daleko od Moskvy. Tak jo, jestli to není Jugoslávie. No, toto se oni učí, to mi řekněte. Nebo to mají sobě? Oni mají, ano, my máme, všechny hotely mají takový trošku řád nějakého, takový jako manuál, který, jakým se máte k tomu hostovi chovat. Pravda je, že jako, já nevím, já jsem, myslím si, že ze všeho, co jsem kdy v životě dělal, jsem byl nejlepší číšník, takže musím se přiznat. Dělal jste to takhle? Úžasná. Já jsem to dělal, protože jsem věděl, že tím si víc vydělám a že teda ty lidi budou radši a že budou spokojenější, takže jsem to dělal u Švalkronu tady, takže i když tam už jsme se vlastně všichni znali, takže ono to ani nebylo už potřeba, ale ano, já si myslím, že to je hezký, když to někdo řekne. Na druhou stranu, co já nemám rád, je, když prostě k vám přijde za tu večeři šestkrát někdo se ptát, jestli je všechno v pořádku, to už je taky trošku přehnaný. To se děje dost často u nás, tohleto. A já jsem teda se snažil vždycky tyhle ty věci jaksi nějakým způsobem mitigovat, aby toho nebylo moc prostě. To je, jako člověk má být jaksi úslužný, ale nesmí být protivný tím, že tam jako furt se vám do toho jídla motá. Ale ono to je i na recepci. Já jsem mýval, to byla doba, když já tam byl, tak ještě byly kalkulačky, komputery jsem já do Ramady zaváděl. Když jsem byl v UN Plaza hotelu, kde jsme teda měli už jako vybavení komputerový a to, a měli jsme takový vysoký counter a ty holky furt čuměly do toho a vlastně nekomunikovali s tím hostem, tak jsme tam měli takovou řádku na tom komputeru, zvedni oči a usměj se, že? Takže mu říkám. Ne, tak jako já vím, že je to trošku mechanický, ale zase na druhou stranu aspoň to tomu hostovi jaksi nějakým způsobem tu osobu přiblíží, jako přece jenom, když tam vám furt někdo čumí do země a vy si s ním povídáte, tak to není úplně ono. No jistě, každá organizace má svůj nějaký manuál, který si, jako vám říká, jak se máte chovat. Já si myslím, že v Americe, co je na číšnicích hezký, je, že to skoro nikdo nedělá jako životní poslání. Jo. Mnoho jako lidí, kteří obsluhují v té Americe, tak jsou študáci, kteří to dělají na cestě, když dělají vysokou. Lidi, kteří potom jdou do jiných profesí, nebo v Los Angeles, nebo v Las Vegas, z nich budou herci, nebo možná budou herci. Já si myslím, že číšnictví je úžasná profese. Člověk se neskutečně dobře naučí lidi. Já mám takový, čemu já říkám, číšnický instinkt, když podám ruku, jak už tak z 95% lidí vím, co to je za člověka. Aspoň si to myslím. A myslím, že je to tak. Jo. Pane Chadimo, boty. Boty? Boty. Říká se, a slyšel jsem to mnohokrát, že lidé, zejména v pohostinství, číšníci, šéfové hotelu a tak, se dívají hostům na boty. Já taky si vždycky, když tam přiletím, tak si beru nový boty, abych neudělal ostudu. No, myslíte, že toto funguje? No, ty ošoupaný boty a
Já jsem vám předtím, než jsme si sem sedli, říkal tu story o tom mým vrátným v tom mým domečku, kde jsem bydlel v Montrealu, kde jsem potkal vlastně Ivanku Trumpovou. A tam byl vrátný, který jako mi vždycky říkal, že v tom domě nebydlejí žádný bolševici, že to pozná podle bot, když měli okopaný boty a byli slávové, tedy jaksi Slovani, takže to by asi byli bolševici. Ano, já si myslím, že boty mají hodně co společného s tím, že se člověk jako o sebe nějakým způsobem stará. Já si myslím, že to vždycky říkal můj tatínek, stáří začíná tím, že přestane si dbát na hygienu, říkal, a na svůj vzhled. Fakt, je to tak, no, je to pravda. To měl být nějaký útok na mě teď? Ne, vůbec ne. Já to bral osobně, když mi to řekl tenkrát taky. Jenom mi řekněte, je pravda, že ti nejbohatší lidi, protože vy jste určitě jich spoustu zažil, politiku, Hrmčo, všeho, že to jsou lidi, kteří mají nejraději slevy? Není to tak právě úplně. Já takhle musím říct, že jako ano, není nikdo na světě, kdo nemá rád slevy, jako když teda, zvlášť když je to ještě za jaksi něco, co by si stejně koupili, že jo, jako když vám někdo řekne, my jsme moc slevy nedávali ve Four Seasons, nebo nedáváme, ale jako když vám dá někdo lahev vína do pokoje, nebo košíček s ovocem, nebo aspoň hezkou kartu s tím, že vás zdraví jménem, nebo tak. No tak to samozřejmě potěší. Já to potěší zrovna tak bohatý jako chudý teda v tomhle tom. I když v těch hotelích, kterých já jsem dělal, tak těch chudých moc nebylo, ale i tak jako je to příjemný. No. Když přijíždí do Four Seasons nebo do Plazy, řekněme, prezident nějaké významné země, bydlí na takzvaném prezidentském apartmá, který má každý hotel. Jde se tam ředitel podívat předtím, než ho ubytujete? My jsme největší, nejhlubší zkušenost, co jsem měl, byl, protože tenkrát, když já jsem byl zrovna v tom jménem Bláza, tak jako opravdu se tam vystřídalo prostě neskutečná spousta státníků, vlastně, že ministrů zahraničních věcí, prezidentů, ministerských předsedů. A jako ano, je to prostě něco, co jako, teď jsem ztratil nic. Jestli se jdete podívat do toho pokoje, jo, jistě, než ano, on přijede, ano, jistě. Jako, jestli je tam všechno v pořádku. George Shultz, který byl v té době Secretary of State, tak ty měli obrovskou ochranku v té době. To bylo zrovna, když jaksi byl konec Brežněva, ještě to bylo takové jako hodně studená válka tenkrát s Amerikou, tak měli obrovský detail, jako který hlídal. A on vždycky, a všechny tyhle ty jako velký lidi vždycky měli tu vlastní ochranku. Chodili tam s pejskama očuchat, jestli tam nejsou výbušniny. Vždycky předtím, než přijel. A já jsem samozřejmě chodil do toho pokoje kontrolovat každý tenhle ten pokoj, protože jako nám záleželo na tom, aby byli. Máte? Zrovna George Shultz, s tím jsem měl úžasnou, krásnou zkušenost, protože já, když jsem tam byl první rok, tak to byl první rok, kdy Ivan Lendl vyhrál US Open. A já jsem věděl, že Secretary of State Shultz hrál tenis, má rád tenis. A já jsem měl v tomhle hotelu na 38. patře jsem měl tenisový kurt krytej. Nádherný. No a pan Shultz přijel, já jsem ho vezl do toho jeho apartma výtahem a říkám mu, mistře sekretary, nechtěl byste si zahrát tenis, když tady budete jako teďkon asi těch všech 14 dní. A on říká, pane Chaněva, já prostě opravdu ne, já mám tolik práce, že si neumíte představit to. Děkuju vám moc, ale ne, opravdu ne. Já jsem říkal, no to je škoda, měl jsem pro vás docela dobrýho partnera. A on říká, a koho? A já říkám, no pana Lendla. A on říká, a kdy hrajem? A hráli spolu? Hráli jsme debliky, já jsem tam měl velice dobrýho trenéra, který tam byl nějaký Turner, který když si hrával debly s Dipsem, jako opravdu jedničky, to byly velice dobrý tenista.
No a Ivánek přijel kvůli tomu, protože Ivánek se pana Šulce měl rád, protože bojoval proti komunistům. Přišli jsme nahoru na kurt a Ivan mu říká, mistr sekretář, já jsem vám strašně vděčný za tu vaši politiku vůči jako Sovětskému svazu a že jste takový neústupný s panem prezidentem Reaganem a tohle. A já mu říkám, Jovanku, šli jsme si zahrát tenis a ne začít třetí světovou válku. Mimochodem, viděl jste někdy Reagana na vlastní oči? Jo, jistě. Jo? No, jistě. A milosti obvaně taky. A on tam chodil? Jako do, no, on do tam byl. Nebydlel u nás. Oni prezidenti u nás nebyli. Ty bydleli na ambasádě, pokud tam byli. Ale byl tam. Carter jsem viděl. Ten tam taky byl. No, už byl na konci. A Reagan. No. A Reagan byl prý šarmantní člověk. Reagan byl velice šarmantní, měl úžasnou jako okolo sebe partu lidí, kteří byli neskutečně chytrý. Ten Schultz byl neskutečně chytrý člověk. Stalo se někdy, pane Chadimo, jste měli v hotelu někoho, nechci říct, koho jste nestáli, protože se říká ve vašem oboru, že každý, kdo zaplatí, vítaný host. Ale tako, koho jste tam viděli neraději, kdo už přijížděl problémový host? Při těchto velkých návštěvách, když jsme tam byli, tak tam byli samozřejmě úžasní lidi. Kdo byl naprosto úžasný, byla paní Thatcherová, kterou jsem já miloval. Chodil jsem na její speeches do UN a všechno. Bylo tam spousta jako naprosto slušných, bezvadných lidí. Prezident Chirac. Jako opravdu lidi, s kterými jsem měl radost, že jsem si s něma směl podat ruku, ještě kluk jako zrovna z Česka, kde jako, jak říkám, furt jsem se bál ještě do dneška trošku hranice mi dělají problémy, tak jako pro mě tohle byl svět, který pro mě byl naprosto úžasný. No a pak jsme tam měli takový lidi, jako byl Ortega třeba z Nikaraguji, že jo, grázl prvního řádu, spocená ruka, vošklivý člověk takovej. No a musel jste nebo, s ním být? Jako no jistě, samozřejmě, jako my jsme tam o to, aby jsme se o ně starali, takže to je jako kdyby vás odmít lékař, to nejde. Dos Santos z Angoly, to byl další takovej vejlupek, ten je tam myslím ještě do dneška. To jsou jako opravdu lidi, který člověk jako i z historie těch jejich zemí věděl, že to byli prakticky zločinci, že to nebyli žádný hodný lidi. No ale pak tam byli zase třeba lidi, jako ministerský předseda Nového Zélandu, že jako je veselý člověk, příjemný. No ale bylo jich tam teda neskutečná flora a bylo to hrozně zajímavé. Chci se vás ptát ještě na dvě jména, tak vezmu prvně to, které vám asi bude vzdálenější a pokud o něm nevíte nic, tak to vezmě mi rovnou dál. Pokud jakýkoliv názor, tak mi to zajímá a to jméno zní Steve Wynn. Steve Wynn, já osobně jsem ho nikdy nepotkal, on byl takovým jaksi Las Vegaským překvapením, protože on tam udělal neskutečně rychle obrovskou kariéru a vlastně se stal velice zámožným člověkem. Byl ředitel hotelu ze začátku, on byl jako někdo, kdo byl tak jako na té úrovni, na který jsem byl já. Ale on byl hráč na začátku. On byl hráč a potom jako řídil hotely. No a asi měl nějaký dobrý backing a opravdu se dostal jaksi do toho hlavního proudu. Já si myslím, že to nesmírně šikovný člověk, neznám ho, skutečně nevím. Ne. No a druhý je pan Sharp. Pan Sharp, myslíte ředitel nebo majitel Four Seasons? Four Seasons? To je člověk, který vám musí být blízký. Úžasný člověk. Já jsem Izzyho a jeho ženu jsem měl vždycky rád. Izidor, a pořád Izidor, mám proto vy říkáte Izidor. Izidor. Izzy a Rosalie. To byli moji miláčci. Ne, já jsem jak opravdu... Byli? Ne, já jsem... Pan no Sharp byli, protože já už pro ně nepracuju. Ale je to ale, tak, nemýlím se, že on žije. Jo, on žije ještě pořád. A pořád je ještě nějakým způsobem zainteresovaný. Oni teda... Tenkrát to patřilo třem rodinám. Four Seasons to byly Kofflerovi, Creed a Sharpovi. On Izzy to vlastně řídil, který ten byl jako ten hotelier, ty další dva měli jiný obchody. Jeden měl drugstory, druhý měl nějaký módu, Creed. No a měli jsme velice krásný vztah, ta společnost, když já jsem do ní přišel, tak měla 6 hotelů, takže my jsme byli jako velice malinká rodinka. Takže my jsme se vídali prakticky pořád a komunikovali jsme, protože tam nebyly takový ty
korporátní levels, že jo, kde se to šlo jako od ředitele až po prezidenta, mezi váma je dalších 10 lidí, kteří to tam kazejí, že jo. Takže to jsme neměli v té době. Měl vám to za zlé, když jste od něj odešel? Ani ne, já jsem tenkrát, to moje angažmá, já jsem chtěl žít v New Yorku, to mě jako opravdu strašně zajímalo. Four Seasons tam pro mě žádnou příležitost neměl, tam byl v hotelu Pierre, byl můj velice dobrý kamarád, nějaký pan Schwab, který to řídil a nebylo jako v dohlednu, že bych se tam místo něj dostal. No a dostal jsem nabídku od toho pana Colmana a přijal jsem jí, protože o mě řekl, že si mám napsat vlastně, za jakých okolností bych k němu šel. Napsal jsem si strašně neslušnou a hrozně bohatou smlouvu, na kterou jsem spíš doufal, že on řekne ne. No on řekl jo, takže jsem už pak neměl moc jako na výběr. Ještě mi řekněte, kdy chodí stále nabídky? Dneska ještě. No? Já dělám pořád, pracuju, ale já přemýšlím, že bych vám udělal nabídku. Já nedělám už přímo řízení, to už jsem vlastně skončil v hotelu Jasmín, tam to jsem měl ještě jako přímo pod sebou, ano. A ještě jsem měl holiday nahoře na kongresovém paláci. To jsem ještě dělal jako bezprostředně. Teď dělám víc consulting, ale mám moc krásný projekty. Dělám nádherný hotel tady na Letný, Hard Rock, zrovna taky kasína. Ale kasíno tam nebude, je to jenom velký hotel, 525 pokojů, obrovský. Už jsme začali kopat, takže to už bude stát. Počkejte, a když budu mít hospodu, řekněme kousek od Brna, najmu si vás, abyste na consulting, jak vy říkáte, kolik to stojí? Já dělám spíš hotely, a protože jako já myslím, že na hospodu to bych vám asi udělal zadarmo spíš, protože tak jsme domluveni, bych si ani nemohl říct, to, co si normálně říkám. Takže to nemusíme dál napalovat. Při hospodě by to asi nešlo. Takovej ten chlapík holohlavej, co má tu show v americké televizi a chodí kontrolovat ty hotely s brýličkama. Znáte? Víte, kdo to je? Já jsem tam znal pár těch jako cooking shows. Díváte se na to? Když to cooking je. Shows se staly fenoménem doby, že jo? To je prostě, já si vzpomínám, že jsem přijel sem a navrhl jsem tenkrát Vladimíra Železného. Já jsem navrhl, jestli by nechtěli dělat nějakou cooking show, protože v Americe už to jelo jako blázen, že jo? To, pak se trošku smáli, říkali, no to jako proč, že jo. No a dneska je to hit, Polarech, že jo. Polarech není Ačková celebrita. No ale jako nejenom, že je dobrý, ale ještě k tomu je zábavný a ještě, a není sám, že jo, to dělá kdekdo už dneska. Já musím říct, že já na to koukám pořád, protože mě to baví, jako je to úžasný. Vy jste už zmínil, že máte syna, já to vím, že máte syna, který studuje někde mimo Českou republiku. 20-letej, no. Vypadá to, že bude v podobné kariéře jako vy? Ne, on... já zase vracím k svý původnímu povolání. Já jsem mu říkal, hele, nechceš si aspoň někdy jako o těch prázdninách si někde udělat číšníka, jako já jsem říkal, protože je to úžasně dobrý jako pro poznání lidí a to. A on teda jako okamžitě mi řekl, tati, já do tvý oboru nepůjdu a číšníka dělat nechci. Takže mě to jako vyloženě nixnul, takže já jako nebude dělat v hotelnictví. Myslím si, že trošku inklinuje k politice, neskutečně informovaný, je neuvěřitelně dobrý v historii, ale v historii prakticky celého světa. Jako toho se zeptáte na Čínu, tak on ví Ameriku, ví, který kongresmeni jsou doleva, který jsou doprava, zná jako opravdu neuvěřitelné věci. Vám doporučil, vemte si ho sem, vyspovídejte si ho, on je úžasný kluk. Tlumočte mu pozvání. No, udělám. On vám nebo na vás koukal. Vlastně o mě řekl, že se mám jít. Vidíte, já žil v tom, že se díváte vy. No. Já jsem se koukal taky, ale jako on mě teda přesvědčil. Jo, tak... Tady byl zrovna na návštěvě, když mi to přišlo a říkal, taky no, tam musíš jít. Fakt to říkal? Jo, tak ho pozdravujte a řekněte mu, že ho zvu. Vyřídím. No, tak on je někde v zahraničí, to bude problém. On je v Holandsku, bydlí v Hágu a
chodí do Leiden University. No ale už je tam poslední rok a přijede teď zase, bude tady nějak 24. a bude tady na Vánoce tady bude asi 6 neděl. Tím takže, je to upečeno. No, Vánoce. Tak někdy okolo Vánoc. Hned já mu řeknu, ať si to domluví s váma napřímo. Já ať už, mě určitě napíše. Já už mu sekretáře nedělám, takže. Já mám poslední dotaz, ano. Protože se nám nachýlil čas. Ještě to uteklo. Uteklo mě, ale vím, že si říkám buď strašně dlouhou odpověď. Říká se, že lidi buď to milují, nebo nenávidí Ameriku. Já jsem úplně se zamiloval do Ameriky. I se všema těma neduhama, který má, včetně toho ponížení, který mě čeká vždycky, když tam přijedu. To je něco tak ponižujícího, že si vždycky říkám, pane Chadimo, naposled, už nikdy. A ten imigrační úředník, který tam stojí a má nad váma v tu chvíli, nebo sedí v té kabince, má tu moc a dává vám sežrat. Já jsem dostal green card, což jako v Americe znamená, že vás akceptovali jaksi jako imigranta. Nebylo to jednoduché, protože jsem tam šel přes Kanadu a z Kanady tam jezdí poměrně dost lidí, takže je tam jako celkem nával. No a dostanete, oni mají takový bodovací systém, podle kterého vás jako ocenějí nějakým způsobem. Vlastně byste to neměl dostat, kdyby tam byl někdo, kdo tu vaší práci je schopný dělat. V Americe, což teda při všem sebevědomí si myslím, že je úplná blbost, až tam někdo nenašel, kdo umí to, co já. Jako u Ivana Lendla je to trošku jinak, ale jako je to tak a oni opravdu jsou na tohle to jako dostal. Takže ten majitel, který mě tam tenkrát dostal do toho Ritz-Carltonu, no tak mě vzal právníka, který se samozřejmě začal starat o to, že teda bych měl dostat ty peníze, ty papíry. No, trvalo to 2 roky, po těch 2 letech, kdy já už jsem byl skoro, jsem od něj zase odcházel, tak jsem teda tu green card dostal, protože jsem musel ještě v Syrakuzách na Cornell University chodit učit a takový, protože abych sbíral ty bodíky, které potřebujete na to, aby vás vzali. No a pak jsem si tam pro tu kartu přišel, musím vám říct, že ten člověk, který mi ji dával, já jsem si tak jako zašpásoval, jako že to trvalo, mu říkal, pane Chadima, oni nám říkají Immigration Service, ale to je misnomer. My jsme tady proto, aby jsme sem nikoho nepouštěli. Není, ale Amerika je, jako já jsem těch 10 let v New Yorku bylo úžasných. Amerika je úžasná. Pokazila se, protože se taky pokazila, jako se pokazila západní Evropa. Oni začali blbnout všichni, jako oni vůbec, asi byla doba, když jste šel po ulici, viděl jste hezkou ženskou a řekl, vám to sluší a ona vám řekla děkuju, dneska by vás asi zaštila kabelkou a ještě zavolala policajta, jako já nevím, kdo si polepšil. Přeci jen ještě jeden dotaz mám. To hloupý. To jsem si už říkal, když jsem byl ještě před týdnem v Americe a už jsem věděl, že tady budete, tak jsem si říkal, musím se toho Chadimi zeptat, on mi to vysvětlí. To je kafe. Jak je možný, pane Chadimo, že abyste si v Las Vegas dal normální preso s pěnou, takovou tou hnědou a takový to dobrý, to je skoro nemožný. No. Co to je za nemoc toho kontinentu? Ta jejich kultura je jiná. Oni mají to, čemu říkají American coffee, to je takový ten kafáč z toho, z té konvičky, anebo z takový té pumpičky, že jo, která je. No to ještě horší z pumpičky. No to je to děs, ale je to národní zvyk, oni to opijou teda v litry. A to espresso v dobrých hotelích všude dostanete dobrý kafe. Ve Vegas ne. Jenom ve třech. Mám to zmapovaný přesně. No, já věřím. Na druhou stranu v Itálii to dostanete na každý vesnici, že jo? To je jako dobrý kafe. Jim to nechutná? Ne, já si myslím, že opravdu je to taková jako kulturní záležitost, že jako my nepijeme tolik čaj jako v Anglii, tak oni nepijou to kafe takový, jaký my máme rádi, že jo? Já mám rád espresso s pěnou, mám rád jako macchiato, všechny tyhle věci. No a když jste byl v Plaza, tak tam jste zařídil normálně klasický kávu. Měli jsme normálně klasický espresso, ano. Tenkrát ještě nebyly takový ty automatický, takovou tu páčku, no ale fungovalo to stejně, že jo. A byli dobrý kafe jsme měli, ale je pravda, že my jsme taky byli, ten United Nations Plaza hotel byl hodně evropský, jo. Jsme tam měli spoustu vlastně těch lidí vlastně ze všech těch evropských států, kteří se tam jezdili i jako mimo to General Assembly, takže to nebylo takový, že tam
byly jenom těch 14 dní za rok, tam byly furt, že jo. Mám pocit, že jsme skoro nic neřekli. Já jsem měl ještě připravených tolik dotazů. Tak to zopakujeme někdy. Přijďte ještě někdy. Ale teď je to v pořadí váš syn. Jo, jo, dobře. A vy úkol máte jediný, vyřídit pozvání. A já teď, prosím vás, jednak musím poděkovat partnerům, Maneru, samozřejmě, a mám to tady připravený, všechno. Podívejte se, co si všechno odnesete. To jsou naši, prosím vás, Maner. Výborný kafe, Grand Café od našeho partnera, to si děkuji. Hodíte do kávovaru, nebo si z toho uděláte ten já jejich. Já mám takový, který dělá espresso. Ekologicky friendly taška k Saverla. Neříkejte. A pozor. To se mi rozloží, než přijedu domů. No, to se může stát. A Manerky, to máte k snídaní. Děkuji. A zcela výjimečně si dovolím vám věnovat moji knížku, moje Las Vegas. Víte, co já vám příště přinesu? Kuchařku mý babičky, kterou jsem vydal. Tak mám o důvod víc vás pozvat příště. Tu jsem vydal, jsou to její recepty. Jsou to recepty, které už předpokládají, že někdo umí trošku vařit, protože tenkrát ty dámy, to je to takový trochu jinak. Jsem, ale jsou tam boží věci v tom. Jsem rád, že jste přišel. Takový jako těším se na příště. Recept, že tam je třeba za korunu kafru. Za korunu kafru? Namazání. Na revma. Jsou takovýhle věci. Taky. Co říct? Já jsem vás také rád poznal. Bylo to zajímavé. A já doufám, že se tady uvidíme velmi brzo. Děkuji, pane Chadimo. Těšilo mě. Přátelé, za pozvání. To byl Ivan Chadima. A já slibuju, že pana Chadimu pozvu v dohledné době znovu. Máme 22 hodin a 12 minut středoevropského zimního už vlastně času. 3.11.2019 a já mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou. Yeah.